Einen schönen guten Abend aus Prag. Ich heiße Joanna Gwiazdecka und leite das... A vedu kancelář nadace Rozy Luxemburkové v Praze. Naše dnešní akce měla být moderována z Prahy a z Berlína, ale můj kolega Fabian Vysocký bohužel dnes onemocnil a nemůže se účastnit naší debaty jako moderátor. Chtěl bych srdečně přivítat obě naše účastnice, řečnice Ines Schwertner, šéfredaktorka německého vydání časopisu Jacobin, a Apolena Rychlíková, dokumentaristka a redaktorka českého online časopisu Alarm. Dřív, než začneme naši debatu, chtěla bych gratulovat Apoleně k obdržení feministické ceny Františky Plamínkové při té příležitosti. Pro naše německé účastníky doplním, že jde o velmi důležitou, i když alternativní cenu, kterou každoročně uděluje brněnský feministický kolektiv Združeny. Takže Apoleno, gratuluji. Děkuju. Jetzt beginne ich unsere Debatte und zwar mit zwei Fragen. Naše debata začne dvěma otázkami. První otázka jde na Ines. Jak vypadá pozice levice v po německých volbách? A podobná otázka na Apolenu. Otázka, jak vypadá situace levice před volbami. Předávám slov teda nejprve Ines. Dobrá, tak moc krát děkuji za úvod. Mám velkou radost, že tady dneska smím s vámi být a poznat a naučit se něco o české levici. O té nevím mnoho, tak moc děkuji za pozvání. A přesně tak. Takže týden po spolkových volbách, po volbách do spolkového parlamentu, tak ten šok už malinko odezněl o tom špatném výsledku levice a pokusím se během 5-6 minutách udělat takový nastolit několik tezí, proč si myslím, že k tomu výsledku došlo k takovému, jaký je, proč to bylo tak špatné a pak o tom můžeme diskutovat a vy můžete klást otázky následně pak. Takže nejprve je to tak, že celkově to levicové liberální nebo středově liberální spektrum sice jako celku získalo, sociální demokraté a zelení získali ve volbách a je to vlastně taková středolevicová vláda, by byla možná červená, červeně zelené červená a podobně. A je, ale selhalo to na tom, že ta levice má, že se to votum jakoby rozdělilo na polovinu z 10 na 5 zhruba a je tam naštěstí levice získala 3 přímé mandáty, 2 v Berlíně, 1 v Lipsku, že s těmi 4,9% se dostali do parlamentu díky těmto třem přímým mandátům. Takže to bylo velké štěstí, že jsme vůbec jako frakce v tom spolkovém parlamentu a je to opravdu taková poslední šance, úplně poslední šance vůbec něco udělat v příštích letech, abychom zlepšili ten výsledek, to je ta výchozí situace teď. A když se podíváme na ty volby, jak probíhaly, jak ti voliči putovali, tak až 500 000 voličů volilo takticky, to znamená, že věřili, že svůj hlas lépe umístí u sociálních demokratů nebo u zelených, protože věděli, že tam jejich hlas bude mít větší účinek, a protože ty středolevicové koalice mohou tvořit vládu a část těchto voličích přišla levice a další část těch voličů třeba zemřelo nebo prostě zmizeli a to ukazuje takovou roztrhanost toho elektorátu ve prospěch levice a zároveň ale je třeba říci, a k tomu se možná ještě později dostaneme, že ve stejný den se volilo v Berlíně a tam bylo také referendum o znárodňování těch bytů. To referendum jsme vyhráli a vlastně v Berlíně máme velkou většinu a jinak to nedopadlo, že máme takový ambivalentní pocit.
a levice ve spolkovém trendu vlastně tedy prohrála. Takže já osobně jsem byla velmi takový rozporuplný pocit, protože jsem se radovala z těch výsledků v Berlíně, že se poprvé něco, takový referendum a zároveň tedy vlastně společenská levice tedy prohrála ve společnosti, ale abych se vrátila k tomu rozpolcení, k tomu rozdělení. Máme dva trendy, které jsou zneklidňující. Jeden trend je, že levice na východě prohrává. To znamená, historie levice spočívá v tom, že vlastně vznikla z té východní PDS a v té západní VRSG, což zase vlastně ukazuje takové rozdělení směrem k sociální demokracii. Takže v těch historiích levice máme tam ty performery z toho východu, ta národní strana a rebelující protikapitalistická levicová strana na západě. A tyto dvě strany vlastně sfúzovaly. A teď je to ale tak, že na východě umírají, hodně levicových voličů nám umírá, sociální základna se ztrácí, hlavně na venkově, na východě Německa. A to, co přichází na západě a doplňuje se ve městech, tak to nestačí, aby to vykompenzovalo tento proces. To znamená, že doufáme, že ty urbání prostředí jsou oslovitelné pro levicovou politiku, že tu ztrátu na venkově by vyrovnali, tak to už tedy nefunguje a vlastně dochází k takové poklesu levice jako celek v posledních letech. To bylo vidět už v evropských volbách a teď se to promítlo a vystupňovalo ještě ve spolkových volbách a i v zemských volbách, jak na východě, tak na západě, je to také patrné. To znamená, že jak v zemích, kde se dařilo vždy dobře, v Berlíně nebo v Durinsku, i tam tedy ty hlasy nám ubývají postupně. Takže nelze říct, že je to problém východu nebo problém západu, ale je to vlastně, vzájemně se to podmiňuje trošku. A také jsme viděli podle konstelace celkové, že lidé, kteří volí SPD, sociální demokracie, tak nabízejí trošku levicovější politiku a že model té levice by byla lepší sociální demokracie, že to už nefunguje tenhle model, protože je to takové, pokud tam bude aspoň trochu smysluplná sociální demokracie, takže ten vlastní socialistický profil už není zcela jasný. Souvisí to už i s historií na východě, protože ta strana byla vždy spíše sociálně demokratickou stranou. To prostě patří k části té historii a i k té pravdě. A to teďka přináší problémy, že po 10 letech už není žádný společný socialistický profil, že není vyvinutý. A ty protichůdné proudy, jakoby, které se snažíme oslovit, jsou nezaměstnaní nebo zaměstnanci. Jenom 6,6% odborů volilo levici. To vlastně lidi, kteří jsou organizovaní v odborech, by vlastně měli přirozeně být levicově orientovaní, ale i tady ty podíly nám poklesly, to znamená, že i tady to milie nám odpadá a to studentské a akademické prostředí volí vlastně hodně zelené, takže je tam silná konkurence v těchto oběma stranách mezi nevoliči a mezi zelenými například. A pak tady máme ještě jako celkově nejasnost ve strategii, prostě koho tedy oslovujeme. A tato nejasnost je vidět obecně, koho oslovujeme v debatě, zdali vládneme nebo nevládneme. Jsou silné diskuze, jestli pomáhá vládnout nebo raději být v opozici. Tam se taky východ a západ nejsou jako jednotní v tomto. Je tam evropská diskuze, jestli lze Evropa, jestli jí zde reformovat, nebo jestli už to vlastně nejde, jestli musí kompletně restrukturalizovat a celou Maastrichtskou smlouvu zrušit, když budeme velmi kritičtí. A to zase bude velkou otázkou v příštích evropských volbách, protože která není zatím vyřešená. A teďka aktuálně taky ta koronapolitika, covidová politika, ty levice se lišila mezi zero covid strategie, všechno na nulu, nebo strategii trošku, která zastupuje občanská práva, nebo která chtěla napadnout vládu velmi intenzivně. Prostě žádná jasná pozice, žádné jasné stanovisko, protože v reálu jsou to dva úplně různé kempy, tábory. Právě v tom. A ta levice během pandemie ztratila hodně, protože nebyla ani hlasem těch potlačovaných během pandemie, během u těch chudých lidí a zároveň
zároveň ani nebyla hlasem kritizujícím vládu příliš na hlas. A to bylo v posledních měsících, to nabralo ještě na dynamice. Možná toliko k tomu, stačí to na úvod, prosím? Ano, děkuji, Ines. Teď předám slovo Apoléně, která nám uvědě, jaká je situace v Česku před volbami. Já vás všechny vítám a děkuji moc krát jednak za pozvání a také děkuji všem, kteří se připojili a tuto debatu sledují. Doufám, že nám budete klást i nějaké otázky, protože já mám vždycky za sebe ráda, když je ta diskuze taková dialogická. Já určitě nejsem úplný odborník na českou levicovou politiku, ale zkusím tady shrnout nějaké úplně základní teze. Zaprvé bych možná v reakci na moji předřečnici chtěla říct, že ten pojem levice taky prochází, si myslím, v těch postkomunistických zemích určitým typem proměny. To, co myslím, sledujeme my v České republice velmi extrémně v letošních volbách, je, že stále i po těch 30 letech od roku 1989 a vlastně pádu železné opony se toto slovo stává možná i silněji než v minulosti, nějak odrazujícím. Je to určitá nálepka, kterou se zbytek toho pravicového spektra snaží delegitimizovat nejenom některá témata, ale i některé řečníky a i některé strany. A myslím si, že podle toho ty letošní volby vypadají, jsou opravdu extrémně vyhrocené. To má samozřejmě důvody spojené i s tím, že ta parlamentní levice v Česku prošla během těch 8 let, pokud se budeme bavit nejdříve o sociálních demokratech, kteří vlastně už 8 let jsou u vlády, přičemž první 4 roky měli premiéra a následně 4 roky po velkém volebním debaklu Bohuslava Sobotku vystřídal Andrej Babiš, tak jsou prostě, dejme tomu nějak, jsou paralyzováni tím, že Andrej Babiš jim začal vysávat voliče. On skutečně v té české debatě pořád ještě zaobírá místo, řekněme, nějakého posledního garanta něčeho, toho vykuchaného sociálního státu v České republice, na rozdíl od Německa, se opravdu nedá mluvit o sociálním státu, dokonce vůči těm nejzranitelnějším a nejslabším by se dalo mluvit dokonce o sociálně represivním státu, protože vlastně pokud jsou lidé u nás, a těch je velká řada velmi chudí, tak ten sociální systém je pro ně naprosto neprostupný a neustále se schvalují zákony ještě zhoršující tu jejich pozici. A i na tomto se nějakým způsobem retoricky i prakticky sociální demokracie podílela, stejně tak jako druhá strana KSČM, komunistická strana, která vlastně v posledních letech se stala takovou tichou podporovatelkou Andreje Babiše a v řadě i velmi důležitých opatření, jako například, když se řešilo 100% náhrada mzdy pro pracující segment lidé v továrnách a tak dále, tak nehlasovala pro tato opatření, která opravdu mohla lidem na pracovištích, kterých jsou u nás miliony, zajistit aspoň nějakou bazální bezpečnost. To v kombinaci s tou ostře vyhrocenou antilevicovou kampaní způsobilo, že současná situace levice v Česku je taková, že je dost pravděpodobné nebo možné, že poprvé v historii vlastně České republiky nebude v parlamentu zastoupena ani KSČM, ani ČSSD, to znamená sociální demokraté, ani komunisté. A že dokonce pravděpodobně nebude existovat ani žádný relevantní subjekt, který by jakkoliv hájil jakoukoliv levicovou politiku s tím, že by přiznával, že tato politika nese levicové rysy. Nejblíže k tomu asi v nějakém ohledu měli v minulosti Piráti, ale právě oni se stali nějakým terčem té kampaně, že se o nich mluvilo jako o neomarxistech, což je termín, který v Česku dříve užívali pouze lidé spojení s neonacistickou scénou a organizující konspirační weby, ale během posledních let tento termín strašně rychle přerostl do české veřejné debaty a jako neomarxismus se tady prakticky nálepkuje úplně všechno, ať už bychom se bavili o podpoře například dětí ze znevýhodněných rodin, o obědech zadarmo ve školách nebo o nějaké bytové politice, která obsahuje třeba takové věci, jako jsou daně. A myslím si, že my silně všichni pociťujeme tu absenci toho levicového narrativu i v tom, že
A zajímavě na to poukazuje třeba jeden z výzkumů, vlastně jiné německé nadace Friedrich Ebert Stiftung, která se jmenovala jedna společnost různé světy, ve kterém se mluví o tom, že vlastně nějaké to volání Čechů a Češek po tom společném narrativu se začalo otiskovat jenom v instanci toho národa, který vlastně důsledkem absence těch levicových narrativů se stal tím posledním útočištěm nějaké vzájemnosti, že ty lidi najednou spojuje především to, že mluví tím jedním jazykem. V Česku je taky velmi vyhrocená protiimigrační kampaň. Máme velkou kampaň proti daním, opravdu naše diskuze, ta předvolební se nevede se ani o klimatické změně, to je velký rozdíl, co se mohla sledovat v Německu. A opravdu to momentálně není nikdo, kdo by zastával, řekněme, nějaké relevantní názory spojené s nějakou levicovou politikou. Takže se dá předpokládat, že je opravdu možné, že v České republice bude poprvé parlament bez deklarovaně levicové strany. Děkuji ti, Apoleno. Já mám ještě jednu takovou otázku navazující do toho, co už se říkala. Jak KSČM, tak i ČSSD, komunista, socialdemokraty, si vybrali v Praze jako hlavní bod volební kampaně bydlení. To je zajímavé. No, jaké zkušenosti mají tyto strany s tímto problémem? Já musím asi říct, že si myslím, že minimálně program KSČM v oblasti bydlení, kterému já se hodně věnuju, bydlení, tak mi připadá poměrně vágní. Ale program ČSSD považuji za možná nejpropracovanější. Problém je, že oni se opravdu 8 let podíleli na tom chodu té země a najednou nepůsobí moc důvěryhodně, když se začínají zajímat o právě tuto problematiku. Podobně by se dalo i zmínit to, že ČSSD má momentálně kampaň zaměřenou na jako protilevné práci, ale znovu, ve chvíli, kdy i klíčová ministerstva jako ministerstvo práce a sociálních věcí byla obsazena tím, jakoby touto stranou, tak působí poměrně zvláštně, když se tato témata, já jsem za to ráda, že se zvedají, si myslím, že jsou to důležitá témata, takže působí každopádně poměrně zvláštně, se zvedají před volbami. Bohužel se obávám, že nějaká nedůvěra vůči oběma těmto subjektům je v Česku momentálně velmi silná a jak jsem říkala, spojilo se to s tou vyhrocenou kampaní, kdy vlastně Andrej Babiš začal i on sám vlastně používat tu nálepku, že je někdo levice, aby vlastně rozjel nějakou diskreditační mašinery a to vůči stranám, které vůbec levicové nejsou. Jo. A myslím si, že letos v České republice to prostě funguje a opravdu ta levice se tady i řadou špatných kroků, pro které se rozhodla, a to je jakoby na širší debatu, ale nachází asi v nejhlubší krizi za poslední roky. A samozřejmě potom ten naštvaný elektorát odchází nejen k Babišovi, ale i k ultrapravicové straně, vlastně, která se u nás jmenuje SPD, ale je to podobné jako AfD v Německu. A tam vlastně nachází nějaký typ pochopení. No. A teďka otázka ještě na stejné téma na Ines. Německé bydlení a podobně a vyvlastňování. 56% v Berlíně zaznamenalo výsledek, to je úspěch, ale proč tedy levice u poslanců to nezužitkovala? Proč toho neprofitovali? Ano, to je těžká otázka, která taky kterou se zabývalo mnoho lidí, protože levicové strany, tady byla jediná strana, která podporovala ze 100% tady to referendum. SPD, Německá sociálně demokratická strana, byla proti a byly proti vyvlastnění a zelení byli tak půl na půl. Oni řekli, že budou podporovat, ale rádi by vlastně s těmi firmami mluvili nebo uzavřeli nějakou dohodu. Takže logický závěr byl volit levici, pokud by byli pro to referendum, ale zároveň sociální demokraté byli v celém Německu a získali velmi všude. Z toho profitovala i berlínská SPD, sociální demokracie tedy, ale to není ta celá odpověď. Část je i v tom, že levice sama byla vlastně taky podílena ve vládě se sociální demokraty a se zelenými a Senát v Berlíně schválil zastropování nájmů. Oni se snažili zastropovat nájemné a zmrazit je na 5 let,
což selhalo z právních důvodů, spolkový ústavní soud to zamítnul a berlínské obyvatelstvo, já jsem mluvila se stovkami i s tisíci lidmi při tom referendu a oni to tomu senátu zazlívali velmi, přestože věděli, že to udělali, přestože by to mohlo selhat, protože se museli vracet, museli doplácet peníze z nájmu, které rok třeba měli snížené a vlastně to házeli, prostě berlínský senát selhal, dali to jakoby do jednoho hrnce a levice tedy v Berlíně taky selhala. Přestože udělali to správné, protože zastropování nájmu bylo nutné, ale zároveň je to vlastně něco i stálo. A sice obyvatelstvo vidělo, že jim nemůžeme důvěřovat, že všichni jsou vlastně stejně špatní, všichni politici jsou stejní. A zároveň se to promítlo i ve volbách, ve volebním boji a v kampaních. Tam bylo mnoho levicových aktivistů v tom referendu a hodně to lidi podporovalo, sbírali podpisy, ale příliš málo vlastně vyvíjeli vlastní ideu, jak by měla v Berlíně vypadat bytová politika. Doufali, že vlastně v tom závětří toho referenda získají vlastně hlasy, protože prostě jenom byli pro, ale z mého pohledu tam ta strana musí být ještě více, než jenom kampaň nebo hnutí. Prostě kampaň může být cílená, volme ano, jedno téma na určitý čas, ale strana musí být mnohem víc, než kampaň, musí říkat, že jsou aktivní v bydlení, korona, doprava, více témat musí být propojeno, více témat. Prostě levice měla více ukázat, že chtějí vládnout v Berlíně. Opravdu to měli, že chtěli primátora. A prostě to pak nestačilo, jenom ta dobrá část, to být součástí toho referenda, prostě nestačilo, přestože to bylo 100% podporováno. Museli dělat ještě víc, aby byli konkurencí zeleným, kteří byli pro dopravu a dopravní změnu a ještě víc než sociální demokracie, aby je na ně mohli zaútočit, aby řekli, vy vlastně nejste pro sociální stavbu sociálních bytů, vy vlastně jste to společně pokazili. Prostě mohlo to být malinko populističtější a trošku méně se soustředit na to hnutí a mít vlastní svébytný profil. Myslím, že levice by z toho profitovala, ale tak. Já bych sem se teď vrátila ještě do těch českých voleb. Když jsem se dívala na volební kampaň KSČM, tak mi se zdalo, že jde o kampaň, která patří více do regionálních voleb. Komunisté se drží lokálních otázek a problémů. Naopak ČSSD připravila kampaň, která zvýrazňuje zkušenost strany z celostátní politiky a zdůrazňuje celostátní témata. Doteď KSČM, takže si jak už to říkala Apoleno, má něco kolem 5-6% a ČSSD do parlamentu možná vůbec se nedostane. Jak to vysvětlit? Jak myslíš, te posledně, jak to vůbec jmenovat? Te offshore historie, bude to mělo nějaký vliv na te výsledky levice? A jenom Joano, se ještě zeptám, myslíš, jak vysvětlit ty výsledky KSČM a ČSSD, nebo se chceš bavit o tom Babišovi? No, jedno i druhé, to znači možná ty výsledky a tak ten Babiš, bo já vím, že jsi dneska napsala taky jeden článek ještě, to myslím, že pro naše německé účastníky můžeš něco vysvětlit, co teď se stalo, bo to jako před samými volbami to bude mít nějaký vliv na te výsledky voleb. No, já jsem vlastně dost kritická k tomu jako fungování KSČM i ČSSD. Myslím si, že KSČM se opravdu už před lety vydala cestou takového národního socialismu, ale vlastně v posledních letech jsme viděli, že se tady ani nesnaží hájit ty zájmy těch pracujících a minimálně v té covidové éře to bylo opravdu tristní. Moje představa té levice bude pravděpodobně jakoby velmi odlišná od představy, kterou reprezentují zástupci a zástupkyně KSČM. A to si myslím, že zase netrpím nějakou extrémní touhou po takzvaném progresivismu, ale prostě si myslím, že
lidská a sociální práva jsou nedělitelná a že to, co je tím hlavním jazykem levice globálně, je schopnost nějaké solidarity, vzájemnosti a taky akcentace takových témat, jako je třeba péče a vlastně upozorňování na širší globální kontexty a na otázky nespravedlnosti týkající se nespravedlivého třídního rozdělení. A to bez ohledu na to, kdo má jakou barvu pleti nebo odkud přichází. A to si myslím, že v České republice tato debata je extrémně zanedbaná. To, co je velmi problematické, je, a to už se potom týká i ČSSD, že jakákoliv snaha zvedat tyto témata končí jako nálepkování po nějakém liberálním levicovém narrativu, ale já jako zastánkyně, řekněme, demokratického socialismu si myslím, že ten proud, který opravdu je vlastní československé demokratické levice, je demokratický socialismus, který tady prostě v nějakých obdobách má počátky už od první republiky. A je to opravdu nějaký důraz na funkční, fungující sociální stát, který opravdu dbá těch potřeb i těch nejslabších a zároveň vnáší do toho veřejného prostoru nějakou touhu po emancipaci, touhu po osvobození a touhu po pokroku. A nic takového prostě české levicové strany nedělají, natož aby se alespoň pokoušeli hájit opravdu ty lidi, kteří dneska a jít do toho hodnotového sporu s tím velkým globálním kapitálem, jehož reprezentanty vidíme všude kolem, a to včetně poslanecké sněmovny. Tady, když umřel nejbohatší Čech Petr Kellner, který z velké části zbohatnul na dluhovém biznise, tak předseda KSČM Vojtěch Filip mu jako vlastně to označil jako odchod velkého Čecha, což on bez pochyby v nějakém ohledu byl. Je třeba na místě vyjádřit upřímnou soustrast takovou chvíli jeho rodině. Ale kriticky mluvit o někom takovém, kdo opravdu jakoby se podílel na zbídačení velké části českých rodin, by podle mě mělo být v pořádku taky. A tady vidíme, že strana, která sama sebe nazývá komunistickou, vlastně se ničeho takového nedopouští. Ale jak jsem říkala, u nás je opravdu v posledních letech velmi silný antilevicový narrativ, takže já si myslím, že i to, co ty strany samotné dělají, není úplně důvodem pro ten jejich pád. Je tady nějaké vyčerpání těch voličů, jejich odliv vlastně k Andreji Babišovi a k SPD, k české variantě AFD. A abych to rovnou provázala, tak Andrej Babiš, aby se to vysvětlilo, figuruje v té nejnovější zprávě Pandora Papers, což je ten dokument, který odhaluje další offshoreové praktiky nejbohatších a nejmocnějších lidí z celého světa. A on údajně v roce 2009, to znamená ale 3 roky před svým vstupem do politiky, za velmi komplikovaných okolností převedl 15 milionů euro a koupil si zámeček na Azurovém pobřeží, nebo celkem 16 nemovitostí. No, důvod, proč tohle v Česku asi nebude rezonovat, je, že tady dlouhodobě existuje taková mantra, že daně jsou zlo. A tuto mantru nám říkají opět skrze svá média, ale i obecně ti, kteří patří k těm movitějším. To znamená, že tady je touha po co nejmenších daních a co nejmenší spoluúčasti těch, kteří jsou saturovanější na chodu té společnosti. A to je možná taky součást toho problému, protože v té hyperindividualizované zemi, kde se vlastně ty elity odmítají ekonomicky podílet na stabilizaci toho státu a odmítají jakékoliv fungování toho sociálního státu, tak samozřejmě velmi lehce může přijít něco, co já nazývám korporátním fašismem. A to ten Babiš vlastně i ve spolupráci s dalšími pravicovými stranami do jisté míry reprezentuje a reprezentovat bude. A jestli ho poškodí která je velmi těžce přenositelná a velmi těžce vysvětlitelná, tak to si nemyslím, protože já věřím, že Babišovi voliči vědí, že Andrej Babiš není beránek, není nejčistší z těch nejčistších, ale přesto z nějakého důvodu, a ten důvod opravdu podle mě je, že za jeho vlády se zvyšovala minimální mzda a za jeho vlády se zvyšovaly důchody. A důchodci u nás třeba patří k sociálně nejohroženějším skupinám, takže lidi mají větší důvěru v něj, než v to, co bylo před ním, to znamená nějaké neoliberální vlády, které škrtaly a došlapovaly si v době finanční krize na ty nejzranitelnější ekonomicky. Takže já si myslím, že Babiše to poškodí velmi málo, ale rozhodně on neaspiruje na takové vítězství, jak to asi ještě před časem vypadalo. Děkuji ti moc, ale teď taková moja otázka, doplňující otázka. Řekla bych, že KSČM to je taková partia,
která je strana, která je jako silná v regionách, to je taková jako provincionální strana, možná říct, a ČSSD je to víc jako zajímavější pro voličů v větších místech? Asi by to záleželo na regionu od regionu. Myslím si, že co rozhodně KSČM má, tak má disciplinovanější voliče, to znamená má voliče, kteří jsou této straně věrnější a asi se rekrutují z různých, jakoby z nějakých specifičtějších regionů, ale i vlastně KSČM postihlo to luxování těch levicových témat ze strany Babiše. A ČSSD, no, ona třeba ve velkých městech nikdy nebyla moc silná, vlastně Praha vždycky volila pravicově. Tady se volila pravice i v nultých letech, kdy už za sebou Václav Klaus měl extrémní skandály a dá se očekávat, že i letos pravice ve velkých městech bude extrémně úspěšná, no. Takže těžko říct. In Deutschland ist das etwas mehr klar. V Německu je to trochu jasnější. Levice je volena více ve městech než na venkově. A co jsou proto důvody? A jak by mohla levice s tímto naložit? Může levice být považována jako státní strana? Ano, jak jsem řekla, ty zisky ve městech nevyrovnávají ztráty na venkově? A já si myslím, že to vlastně není dobrý sázet pouze na města, protože ta konkurence v zelených, který oslovují stejný elektorát, vlastně to tady je. Takže vlastně je tu stále, ta klientela tady bude vždycky, která bude volit zelené. A maximálně pokud by byli zklamaní, nebo věděli, že levice má ještě lepší klimatický program, pak které budou volit levici, ale to není žádná sociální základna, která by byla dostatečná, která by nabrala těch 5%, jak vidíme. A asi to nestačí k tomu, aby levici povznesla na 10 až 15%. A myslím si také, že už se nedá rozdělovat na východ a na západ a na město a venkov, prostě jsou části v Německu, podobně jako v Americe, že je tam takový pás z východu na západ, který má industrii, průmyslové oblasti. V podstatě ty problémy na východě, kde se odstupuje od hnědého uhlí, nejsou podobné jako na západě, protože tam střední vrstva, která ztrácí svá místa, a měli by vlastně být osloveni levicí s programem nasměrovaným do budoucna a říkal by, můžeme vyrábět zelenou energii a přitom zachovávat pracovní místa. Vlastně by to měla být transformační strategie, která hledí do budoucna, vytváří budoucnost a která postihne celý ten pás z východu na západ. A pak jsou tady stejně města, které jsou stejně většinově levicový, Brémy, Hamburg, a pak jsou tam města jako Mnichov, kde levice nemá žádnou šanci, jsou velmi konzervativní a proto tam má levice na jihu problémy znamenat nějaké zisky. Takže bych řekla strategie, kdybych si měla vybírat, tak bych neviděla jako ten rozdíl mezi venkovem a městem, ale zasoustředit se na ty deindustrializované oblasti, kde jsou města, kde jsou univerzitní třeba města nebo sociálně demokratická města, kde lze tam vylepšit své výsledky jako levice, ale já bych venkov rozhodně nevzdávala a menší města. Právě co se týče třeba dopravy, regionální dopravy, tam je celá řada potenciálů pro levicové zisky, protože tam je spousta odříznutých oblastí od světa, protože už tam nezajíždí vlak. A v otázce mobility musí levice taky vlastně velmi intenzivně bojovat a za tady ty odříznuté regiony. A právě na východě to nebezpečí je velmi veliké, že politická pravice získá díky resentimentům a rasismům a nacismu, ale vlastně
vlastně nechá spoustu lidí na venkově. Možná bych to řekla, vyjádřím to banálně, ale prostě mnoho lidí chce prostě jenom, aby tam jezdil ten vlak, aby měli práci a aby si dokázali udržet byt nebo dům. A když ta levice to dokáže zaručit, tak si myslím, že dokáže zabodovat i a oslovit a zastupat různé lidi. A levice v městech budou volit levičáci, prostě nemusí tam být nějaká speciální nabídka, aby levice přesvědčila levičáky ve městech, ale nebo levicové voliče, ale vidím, že jsme v posledních letech přišli o hodně voličů právě ve prospěch těch, do spektra těch nevoličů a je důležité nastolit nový politický styl, namísto se snažit o to zaměnit nějaké prostředí za jiné, nebo prostě je potřeba začít úplně jinak komunikovat a dělat jinak politiku, která je ale schopná oslovit všechny. Pak bych se chtěla ještě doplnit tu otázku. V poslední době se mluví často o ztracené východní kompetenci, takzvané. Pro české posluchače kompetence se zasazovat za bývalé východní spolkové země. Získá ta strana tady tu kompetenci zpět? Nebo proč tato kompetence má být důležitá pro levici tolik? Ano, jak jsem řekla, levice byla tou lidovou stranou na východě a ztratila ten svůj status podobně jako sociální demokracie, analogicky, protože hodně vládli a lidi v posledních 10-20 letech taky tím trpěli. Prostě pár těch nejhorších privatizačních vln přišla za červeno-červenými vlád. To je součást pravdy. A to znamená, že levice toho taky není ušetřena a na východě se velmi snaží být hlasem východu a dorovnávat se a požadovat se dorovnání tomu západu. Stejné platy pro lidi z východu, jako na západě mají. A to je vlastně, jako dobře se to poslouchá, zasazovat se o východ, ale ve volebních anketách to vlastně tam nebyl zaznamenán žádný program, žádný projekt dopředu. Po 30 let po převratu, po revoluci, požadovat dorovnání, to už by mělo být dávno hotové. A vlastně hlas východu by měl být takový, jako potřebuješ nějaký program pro budoucnost, aby lidi za 5 let nestratili práci. To se ale bude dít velmi masivně, protože automobilový průmysl, který taky na východě bude se transformovat, bude končit a v mnoha další. A hnědé uhlí taky je utlumováno. Lidi vědí velmi dobře, že jsou jejich pracovní místa v ohrožení a nestačí už jenom slibovat, můžeme vám dorovnat německé důchody, to znamená, že dostanete o 50 euro navíc, což je pro mnoho lidí fakt velký rozdíl, ale už to nestačí, si myslím. Myslím, že hlas východu není už jenom tady to dorovnání, ale musí být velmi sebevědomé, velmi emancipované, musí mít celoněmeckou strategii, která ale nebude dělat tak, jakože ten východ by musel jakoby dorovnávat a dohánět. To je ten narrativ zase u nás a to je vlastně extrémně to bolí vlastně. Prostě celý člověk si připomínat, že nejsme tak dobří jako na západě. Teďka máme tady čas pro otázky. 3 už jsem tedy stihla zaznamenat. První otázka je od pana poslance Leona Rusa, ale já ji přečtu v češtině. Jak se na výsledku voleb v Německu projevila pragmatická spolupráce Linke s vládními stranami? To byla otázka na Ines tedy. Oh, das ist an mich die Frage. Hast du die Frage nicht gehört? Also wie? Ja. Aber welche konkret? Jak se na výsledku voleb v Německu projevila pragmatická spolupráce Linke s vládními stranami? Also wie sich auf diesem Ergebnis die Zusammenarbeit mit der Regierungspartei se projevila
ta spolupráce? V těch celoněmecky nebo jenom v Berlíně? Pro pana Lusara, ale ich denke, du kannst beides ins Auge nehmen. Okay, ich hoffe, ich habe die Frage. Dobrá, já doufám, že jsem tu otázku pochopila správně, ale krátce před volbami jsme se orientovali na tu levicovou vládní koalici a chtěli jsme se podílet vládě a proto, přestože jsme byli vlastně slabí v těch průzkumech 5 až 6 %, tak jsme udělali nabídku. Tady jsou body, které chceme dosáhnout, tady je tým, s kterým se na tom chceme podílet. Bylo to velmi silné, takový velmi silný tah na vládní koalici. A co se stalo, a to bylo typické, si myslím, že sociální demokraté vlastně nechtějí už vládnout s levicí. Olaf Scholz, který bude kancléřem, on vlastně nechce vládnout s levicí. On to taky řekl jasně a on předsunul toto téma toho NATO. Levice by se museli s plným srdcem přihlásit k NATO a pokud to levice neučiní, tak nemůžeme tvořit koalici. Vlastně levice ani nemohla vyhrát, protože buď by musela se vzdát své zahraničně politické pozice, anebo by řekli, že naše sociálně politické pozice jsou tak důležité, že můžeme jít v každém případě do vlády. A myslím, že to vlastně ty voliče frustrovalo, protože oni řekli tak, že levice je pro mě i silnou zahraniční politikou na jedné straně, toho se nevzdáme. A jiní zase říkali, kteří chtěli být ve vládě, tak zase rovnou pak volili sociální demokraty nebo zelené. Protože levice vlastně byla takové na pozici lose-lose prohra, protože neměli vlastně dobrou vyjednávací pozici z 5 až 6 %, aby mohli si klást nějaké požadavky. A to tragické na tom je, že ti liberálové, ty neoliberálové, ta FDP, měli takovou semaforovou koalici, budou moci prosadit mnohem více, protože mají 15 %. A tady ta pestrá koalice je sociálně politicky, je to úplná katastrofa. A to znamená, že tragicky ta levice vlastně svým takovým jakoby tím kurzem na vládu vlastně prohráli předem, protože byli předem vyloučeni, že by k tomu mohlo dojít ze strany sociálních demokratů. Vlastně by to bylo možné pouze tehdy, kdyby levice byla silnější, ale oni z 5% neměli vlastně nic v ruce, žádnou hmotu pro vyjednávání, žádnou substanci, byla těžká pozice. Já tady mám další otázky od Jana Košče ze Slovenska. Je to vlastně otázka na Ines a i na Apolenu. Co je vlastně hlavním cílem levice? A pak je tady otázka, jak by se měla levice profilovat proti kapitalismu. A pokud tady ten cíl by měl znamenat, že se překoná, tak jaký alternativy pak k tomu jsou? To je ta první otázka. Apoleno, Ines, kdo byste chtěli začít? Já se fakt přiznám, že já tyhle ty otázky nemám strašně ráda a musím říct, že ono je to pro mě jako hrozně složitý uvažovat v těchto rámcích. A já trošku se pokusím vysvětlit, proč. Já sama sebe určitě považuji za antikapitalistku, ale zároveň mám pocit, že ta globální situace, ve které prostě i důvodem nebo i důsledkem toho, že pádem toho bipolárního světa jakoby se realizovala ta myšlenka there is no alternative vlastně v nějakém plném rozsahu, protože ani jakoby ty zdánlivě socialistické země, které nějakým způsobem poháněly ten kapitalistický západ v tom, aby fungoval na nějakém jako sociálně citlivějším principu,
Tak vlastně ten jako jejich příběh selhal a vlastně tomu západu už nikdo netvořil potom nějakou zpětnou vazbu nebo zrcadlo a ty postkomunistické země se vlastně jako úplně obrátily v tom příběhu a myslím si, že to je vidět na strašně moc věcech a určitě třeba na problematice východního Německa, se kterými jako ostatní postkomunistické země toho sdílíme hodně. Takže já vlastně nevím, jestli jako primárním cílem levice má být jako zrušit kapitalismus. Přijde mi důležité spíš mluvit o tom, co to kapitalismus je v nějakých praktických dopadech a na jakých principech funguje a co sebou všechno nese za problematické aspekty a to právě v nějakém aspektu toho globálního propojení. Když se třeba podíváme na otázku péče nebo když se podíváme na otázku pracovní migrace, opravdu jako pro ty lidi z těch postkomunistických zemí a už to tady bylo taky naznačeno. Je ta debata o tom neustále jako nutnosti dohánět ten západ, ale my ten západ nedoháníme v těch jako sociálních výdobicích typu vyšší mzdy, důslednější obrana bydlení, prostě větší podpora sociálního státu, ale jenom jakoby ve větším sebevykořisťování, který se odehrává jakoby v kontextu toho pomyslného dohánění západu. A já prostě nevěřím, že je možný. Prostě možná tady budu mimo jo, v téhle debatě, ale nevěřím, že je možný bavit se o nějakém konci kapitalismu. Je nutný bavit se především o tom, jaké strategie by levice měla vynalézt pro to, aby se opět stala legitimní silou tam, kde je její původní těžiště. To znamená jako v ulicích, mezi lidma, kteří jsou slabí, znevýhodnění, ohrožení, kteří jsou postiženi nějakým typem nespravedlnosti, která souvisí s tím velkým třídním rozdělením společnosti. A myslím si, že levice prostě by teďka vůbec neměla přemýšlet o tom, jak zbourat kapitalismus, ale o tom, jak vlastně rehabilitovat sama sebe v očích těch, kteří opravdu ji potřebují. Jo? Takže to je asi moje odpověď na tu otázku. No. Tu máme ještě doplnění tej otázky, protože v Německu například velmi moc se diskutovalo v tej volební období o pracovném prostředí, o pracovném čase, o odborách, o kolektivním vyjednávání, o minimálnej mzdě. Taky se to diskutuje na Slovensku a v Česku je to témata, které se vůbec nereší i ta otázka, proč to tak je. No, tak já jsem to tady už trošinku naznačovala v těch svých předchozích výstupech. Já se čím dál tím víc uvědomuji v posledních letech tu vyhrocenost té debaty. Já si myslím, že česká média a konec konců ti novináři a novinářky samotné se tím nikdy v minulosti jako netajili. Tady byl opravdu od 90. let velký pravicový bias, opravdu velká část těch médií. Z toho trojúhelníku konzervatismus, liberalismus, socialismus, ten socialismus úplně odmazala a vlastně se to začalo celé odehrávat jenom na nějaké oce pravice a levice, přičemž ta pravice byla ten racionální, ekonomický, zdravý, udržitelný model těch, kteří jsou schopní a prosperující a nezávislí a vlastně i svobodní. A ta levice, dokonce zmizel i nějaký příběh té demokratické levice, která byla proti komunismu. Znamená, my třeba nemáme ani pořádně nějak etablovaný příběh jako v té kontinuitě přemýšlení ani mediálního, ani nějak jakoby z hlediska veřejných osobností toho, že to opravdu byla i demokratická levice, která se podílela na kritice toho komunistického režimu. To všechno vlastně vymizelo a vymizelo to i důsledkem práce těch médií, která v České republice jsou extrémně oligarchizovaná, kopou za různé zájmy těch svých majitelů a vlastně se potom nejsou schopni prostě kvůli tomu svému jakoby lidskému kapitálu pouštět do opravdu těch zásadních hodnotových sporů, protože vlastně mnohem častěji i sociální opatření, ta média sama nálepkují jako něco komunistického. A to si myslím, že tu debatu strašně pokřivilo a ano, jakoby česká média nesou velký podíl na tom, jak ta současná předvolební debata vypadá. Nikdo se například neptá na to, jak docílíme toho štíhlého státu, když pravicové strany mají deficity ve výdajích, k našemu obřímu schodku státního rozpočtu ještě v řádu dalších stovek miliard, protože nemají žádnou příjmovou stránku a daně chtějí snižovat.
Nikdo se vlastně neptá, co bude třeba s klimatickou spravedlností, jaké budou dopady na pracující třídy v oblasti klimatu a jestli to náhodou zase neskončí tak, že z té klimatické změny vyjdou jako vítězové ti, kteří jsou už dneska zajištění. To jsou všechno témata, která jsou v českém mediálním prostoru úplně zanedbaná. A i proto, že ti novináři velmi často nemají vůbec žádnou jinou zkušenost než tu, že jsou novináři, kteří třeba jako neopouštějí ty pražské redakce, i protože vlastně ten pragocentrismus v Česku, v českém mediálním prostředí je obří. A jestli už máme nějaké velké, bohatá média, tak jsou to buď liberální média, anebo konzervativní. Ale vlastně my ani nemáme jako silná levicová média, a to říkám jako člověk, který v jednom z nich pracuje. Jetzt eine Frage an Ines. Teďka otázka na Ines. Je možné, že levice, sociální demokracii a proti zeleným prohráli, protože jejich komunikace je vždycky konkrétnější a zastávají lepší koncepce? Nicméně se tam uvádějí detaily, které ale voliči a voličky nechtějí a proto je spíše odrazují. U zelených a u SPD zůstává komunikace v vágním prostoru. Já jsem to nedočetla ještě. A u zelených a u sociálních demokratů zůstává komunikace spíše vágní, proto nevystraší tolik lidí, neodradí tolik lidí. To znamená, že voliči se cítí osloveni obecnými tématy, kterým každý rozumí, která nejsou kontroverzní. Může být důvod v tom, že tato komunikace byla taková pro neúspěch tedy levice? Ano, je opravdu potřeba říct, že volební boj sociálních demokratů zafungovala velmi dobře, vlastně pouze z několika hesly. V principu Olaf Scholz jenom sliboval respekt a tím vyhrál. Nikdo vlastně neví, co znamenal ten respekt, ale bylo to velmi, velmi, velmi úspěšné, vyplatilo se to, prostě aspoň pocitově tedy. A on byl někým, kdo to dobře reprezentoval. U levice nebyla tady ta reprezentativní osobnost, ta jedna silná figura na jedné straně a na druhé straně. Je to vlastně ale dobré, že levice měla konkrétní program, ale nevymezila se příliš silně, protože když sociální demokraté chtěli 12 euro minimální mzdu a levice chtěla 13 euro jako minimální mzdu, tak se lidi přiklonili k tomu, co vypadalo realističtější. Možná těch 12 euro sociální demokracie bylo uvěřitelnější než 13 euro od levice. A proto si myslím, že by levice mohla být lepší sociální demokracií. Myslím, že v Berlíně se to ukázalo. A to, co zmiňuješ s tím zastropováním těch nájmů a moratorium na nájmy, myslím si, že lidi ty detaily, ty rozdíly tak nevnímali, jak přesně chce zastropovat sociální demokracie nájmy nebo levice, jak je chce zastropovat, ale spíš tam byla ta pozitivní vize způsobu toho socialismu, prostě to co potřebujeme. A to znárodňovat, ta debata o znárodnění ukazovala nebo o ta společenská témata, že je tam témata péče a výchovy a že chceme dát něco tomu státu. Prostě nemyslím, že chceme zestátňovat, protože to všechny těmto všem připomene zase doby DDR, ale když tady tu debatu povedeme, jak lze něco vrátit jakoby státu nebo veřejnosti, jak v podnicích, tak u stavební činnosti, bytové politiky a lidi zapojit do toho. Myslím si, že tady ta debata ta združstevňování nebo těch společenských přístupů a společenských případů, že chtějí, aby veřejná správa měla kontrolu, protože vracení privatizovaných segmentů do veřejné správy, třeba energetické sítě a podobně, zásobování. A to je, myslím si, že to byl bod, kde se levice nejvýrazněji diferenciovala od sociální demokracie, protože jsme to tvrdili, mít tu pozitivní vizi jsme od toho měli vyvinout. Myslím si, že vlastně byla antikapitalistická, ale netlačili jsme to před sebou jako pózu. Prostě konkrétně v každé oblasti vysvětlujeme, jak by se mohlo ty věci opět znárodit nebo převést do veřejné správy. To mohlo ty lidi přesvědčovat. V tom bydlení v Berlíně to zafungovalo. Myslím, že to mělo být
přeneseno na celoněmeckou úroveň. Prostě politika si bere zpátky kontrolu od velkých průmyslových podniků, od nemovitostních magnátů. Myslím, že to funguje dobře, jako David a Goliáš, ten souboj, že to ten narrativ prostě dotváří a na úrovni toho Scholze respekt to mohlo být tou konkurencí, ale trošku víc přiostřenější, populističtější, s tou pozitivní vizí, která není taková houbovita, taková rozprsklá, rozmazaná. Možná by to zrovnou i byla odpověď na tu další otázku, že prostě nestačí být antikapitalistický, ale mít pozitivní prosociální vizi socialismu. A je to i otázka, jestli pojem socialismu ještě vůbec funguje. Nevím, jak by to bylo v Česku, ale myslím, že 30 let po převratu by se to slovo mohlo už v Německu nahlas vyslovit. Nevím, jak je to v Česku, pojem socialismu. Ještě je tady další otázka na Ines. Mělo by uvnitř strany levice, mělo by tam být nějaké programové nové nasměrování jako demokratický socialismus v 21. století, že by to podpořilo, a pokud ano, měl by ten proces být řízený od zhora, od předsednictva strany nebo od základny stranické nebo obyvatelstvo, jak to vidíte? Ano, program už je desetiletý, myslím si, že nový program by asi bylo možné udělat, ale důležité z mého pohledu by bylo to, že nepopíšeme 500 stránek, jako to máme teďka jako u volebního programu, ten volební program měl 300 stránek, to nečetli ani novináři. Ani já jsem to upřímně řečeno jako nepřečetla celý. Myslím si, že to bylo hrozně dlouhý a každý dobrý program vlastně musí být, se musí být na jednu a čtyřku a musí tam být jádrový požadavky, hlavní požadavky, které v každém případě se nemají vyvinout pouze z experty, ale jak se základnou z vlastní strany, tak i lidí na ulici bychom se měli ptát, co je pro ně důležité. Takhle to fungovalo, takhle vyhráli KPOE v Grácu i strana pracující v Belgii. My chceme ta témata, která máme, ty si sebereme na ulici a když hodně lidí řekne, že bydlení je tématem, tak to bude naše jádrových témat, jedno z deseti. A sociální bydlení prostě bude zajištěné. A myslím si, že ten program musí samozřejmě pokrývat všechny oblasti, strana taky musí myslet na všechno, ale je potřeba mít jasno v tom, co je těch 10 základních požadavků, tím se musí vejít na jednu a stránku a zatím musí všichni stát a to musí spojit všichni a nebudou tam žádný proudy, který řeknou, tohle se nám tak nelíbí nebo tohle je lepší. Musí to být něco, co všichni budou zastupovat jednotně navenek a co vzejde taky od základny a ta podpora té základny tam bude čitelná. Může to být klidně ještě nějaká podrobná verze delší, ale to musí do budoucna být jasněji komunikováno, co jsou ty jádrové požadavky a jádrový teze toho programu a pod jakým banerem to, co na to pověsíme. Prostě pozitivní vztah k socialismu, myslím, že by mohl být a chceme demokratický socialismus pro 21. století, pak máme taky poměrně jasný vymezený těm ostatním, proti ostatním stranám. Teď otázka na Ines a na Apolenu. Co byste doporučili ČSSD do posledních několika dní kampaně, aby se dostala do sněmovny? Na koho se má obrátit, koho oslovit? No, tak vzhledem k tomu, že volby začínají v pátek, tak mě je vlastně trošku žinantní něco na tu poslední chvíli doporučovat. My jsme si vždycky v Alarmu v médiu, kde já pracuji, dělali srandu, že ČSSD se zase zajímá, blíží se volby, ČSSD se zase začala zajímat o lidi. Nicméně asi bych na tomhle místě chtěla říct, že si myslím, že minimálně témata, která začala v posledních týdnech zvedat Jana Maláčová s Matějem Stropnickým přes všechny výhrady, které já k nima dvěma mám, jsou fakt důležitá. Oni se hodně zasoustředili na ty otázky nízkých mest a vůbec na pracovní podmínky a na nějaké vykořisťující prostředí ve velkých podnicích v Česku a vůbec nerovné postavení zaměstnanců vůči zaměstnavatelům. Je to paradoxně v zemi, kde 75% ekonomicky aktivního obyvatelstva tvoří zaměstnanci, což jsme v Česku. Jediná kampaň, která takhle přímo a velmi jasně cílí na tento segment, ale dlouhodobě, a to tady zmiňovala i Ines, v České republice je mnohem větší problém než v Německu s nevoliči.
A čeští nevoliči a nevoličky jsou velmi často lidi, kteří jsou tím polistopadovým vývojem tak zklamaní, že ani nemají žádnou potřebu účastnit se těch demokratických procesů. A já osobně tohle beru za nejvíc alarmující zprávu o stavu naší demokracie, protože si myslím, že není možné dlouhodobě ignorovat fakt, že 40% oprávněných voličů a voliček odmítá chodit k volbám. A jestli je někde nějaký segment pro potenciální levicové strany, tak je rozhodně mezi těmito lidmi, protože velmi často se ta jejich neochota volit odráží v nějaké životní zkušenosti z toho, že ta každodennost je pro ně čím dál náročnější. A dá se to ilustrovat na řadě věcí. Na úpadku regionů, na úpadku veřejných služeb v těch regionech, ať už se bavíme o školství, zdravotnictví, dopravě, znedostupňování bydlení, ať už se bavíme o veřejném prostoru. Můžeme se bavit i o vlastně třeba úbytku míst k setkávání, ať už jsou to nějaké kulturní domy nebo sportoviště nebo i obyčejné hospody. To všechno vlastně dneska lidi ztrácí a ztrácí nějaký prostor, ve kterém se setkávat. A já myslím, že i tohle jsou témata, která by ČSSD měla umět akcentovat. Fakt, že jsou tu opravdu regiony a místa, kde je život tak strašně náročný, že lidé vlastně přestávají věřit v to, že fungují v nějakém demokratickém státě a že opravdu ta svoboda, nebo že ten rok 89 jim přinesl ty výdobytky, po kterých oni toužili a které jim ti lidi slibovali. Pak si myslím, že velký segment opravdu jsou třeba lidé v seniorském věku. Po roce 89 tady jela mantra, že se budou mít čeští důchodci jako ti na západě. Tak průměrný důchod v Česku je kolem 15 000 korun. A opravdu tito lidi velmi často ještě pracují. Tak já myslím si, že nějaký program pro důstojné stáří, aby lidé nemuseli pracovat až do smrti, by byl taky zajímavý. Ale před těmahle volbama si myslím, že už ČSSD nic zajímavějšího nestihne. Rozhodně jsem přinesla po dlouhé době nějaký třídně vyostřenější spor. A myslím si, že i reakce médií, kteří okamžitě prakticky začali Janu Maláčovou a Matěje Stropnického označovat za bolševiky, ukazuje, jak strašně málo jsme zvyklí bavit se v těch třídních termínech a vlastně třeba zastávat se těch lidí, kteří jsou dneska chudší. A to si myslím, že oni se o to pokusili, jestli to bude mít nějaký dopad, to nevím. Ale těch segmentů je celá řada. Pečující práce, pečující povolání, to je obří oblast, která je zanedbaná. Feministická témata spojená s ohodnocením péče, další věc. Prostě to jsou všechno věci, která si myslím, že, o kterých si myslím, že mají oporu v lidech, ale ne, žádná strana nedokáže úplně jakoby dobře komunikovat. Teďka otázka na Ines. V Německu ve volebním kampani tam rezonovala velmi sociální témata, sociální otázky. Ukáže budoucí vláda, že se bude s těmito otázkami dále zabývat a pak je tam otázkou ta minimální mzda a zkrácení pracovní doby. Tak to jsou ta témata, co tam zaznívají? Ano, pokud bude tedy semaforová koalice, takzvaná, a sociální demokracie tam s tím tématem sociální spravedlivosti šla do toho volebního boje, tak z toho něco budou muset prosadit. Liberální to budou nenávidět, ale myslím si, že sociální demokraté tu vyšší minimální mzdu určitě musí prosadit. Je to taky vlastně poměrně snadná cesta. Je to mnohem těžší to bude pro podniky, než pro ten stát, protože to nezatíží stát napřímo, ale nebude vyšší zdanění majetku, nemovitostí a další sociální témata, která byla komunikována, ta prosazena již nebudou. Obávám se, že minimální mzda bude jediná symbolická meta vítězství sociální spravedlivosti a všechny ostatní sociální témata odpadnou. Zvláště tedy v otázkách daňové a finanční politiky, protože ty liberálové dostanou ministerstvo financí, tak tam se toho moc asi nezmění.
veřejné investice, které jsou nutné do celé infrastruktury. To myslím si, že nebude v tom rozsahu, který by byl potřeba a smysluplná, aby byla možná smysluplná klimatická sociální politika. To k tomu prostě nedojde s těmi liberály. A obávám se, že sociální demokraté budou velmi dbát na těch heslech jako inovace, budoucnost, Evropa, digitalizace, blablabla. A pak řeknou, že to je moderní vláda. A to vlastně říkají už teďka, že to bude velmi moderní vláda, ale pro většinu lidí to většina lidí nezaznamená žádný sociální pokrok a myslím, že to je to nebezpečné, že bude progresivní vláda, tak to budou i nazývat jistě, ale vlastně všichni, kteří trpěli pod covidovou pandemií, pod koronapandemií, se ukázalo, co všechno nefunguje, tak ty vlastně vůbec nebudou, pro ně se nic nezmění. A je to vlastně nebezpečné a pro levici je to totální šance, ale být těmi jedinými, kteří budou v opozici vůbec, ti v parlamentu, kteří tady ten hlas budou zvedat. A je důležité tedy, že jsme zůstali, levice zůstala v parlamentu, protože tato vláda musí vyvolat v příštích letech strašně moc frustrací. A ještě jedna otázka. Jakou hodnotu si myslíte, že má zahraniční politika pro voliče u voleb levice v Německu, respektive i v Česku? Ines, ty jsi mínila předtím, že levice měla silnou levicovou politiku. Já si ale nejsem úplně jistý, jak relevantní to je pro voličstvo, jestli jsou s tím v souladu. No. Vlastně v té mediální diskusi to téma bylo velmi, velmi, velmi silně přítomno, hlavně kvůli stahování vojsk z Afghánistánu. A vlastně to mě mohla být silná stránka levice. My už to říkáme 20 let, že ten Afghánistán byla chyba, to nasazení tam. Byla to jediná strana, která razila mírovou politiku přes celých posledních 20 letech a jednoznačně jsme v tom byli, ta levice. Ale je to tak, že levice, i ta frakce vlastně je rozpolcená, jak jsem říkala, tak i v otázkách evropských a při hlasování v tom nasazení Afghánistánu ve spolkovém sněmu, tam hlasovali různě i levice a to bylo vlastně extrémně znejišťující a iritující, když pár levicových členů je pro, jeden proti, většina se zdržela, ale nebyla společná strategie a nebyla společná práce s veřejností v těch otázkách a to bylo vlastně fatální, když naraz jsou různý názory i uvnitř a to si myslím, že to bylo škodlivý, i když jednotlivý argumenty nebyly špatný, ale věřím, nebo myslím si, že to byla, že to bylo jako charakteristické, na rozdíl od sociálních demokratů a zelených a zelením taky razí velmi, velmi, velmi intenzivní zahraniční politiku, která je blízká NATO a myslím si, že levice to bude mít jako jedinečný znak a charakteristický znak v té zahraniční politice, ale musí si ho jasně definovat. Prostě ta nerozhodnost a nejistota, ta vlastně ve finále nedělá dobrý obraz levici a myslím si, že pro lidi je důležitý, aby tam byla koherentní strategie, která bude za všemi zastupována i navenek. A Poleno, jaký vyznává ta zahraniční politika jednotlivých stran na jejich volební výsledky v Česku? Má vůbec nějaký vyznam? No, já myslím, že ne. Nebo respektive ne v tom smyslu, ve kterém by asi se tak standardně levicově mělo mluvit. Já se obávám, že v České republice prostě debata o tom, jestli na to ano nebo ne, není něco, co by ani jako žádná potenciálně levicová strana vlastně měla řešit, protože si myslím, že ty lidi to vlastně ve výsledku tolik nezajímá. Já mám pocit, že jako asi je důležité to pro Německo, ale Česko je opravdu malá země a tady to může mít spíš nějakou symbolickou rovinu. To, co si myslím, že do budoucna bude základní otázkou zahraniční politiky, bude klimatická politika, protože klimatická globální politika se stane tou hlavní osou zahraniční politiky, ať už chceme nebo ne. A to ve všech oblastech, které si umíme představit, od migrace přes pracovní právo, přes třeba nějaké jako právo na vodu a tak dále.
a nebo právo na důstojnost v oblasti zdraví, dostupnost zdravotnictví, dostupnost bydlení. A téhle zahraniční politice bychom se měli my všichni okamžitě začít přizpůsobovat a hledat řešení, jak vlastně vytvářet nějakou společnou levicovou zahraniční politiku, tak, aby ty dopady té klimatické změny nebyly v tom globálním měřítku tak obří. Ale fakt si nemyslím, že téma v Česku je na to. Je to do jisté míry určitě Evropská unie, ale ten odpor živený k ní tady má úplně jiné vlastně parametry. To je hodně zase souvisí s postavením Vyšegrádské čtyřky, která se myslím svým způsobem vlastně snaží skrz minimálně tu silnou dvojici Kaczyńského a Orbána a spolu s nimi částečně i Babiše, vlastně budovat nějaký svůj narrativ o té střední Evropě, která právě nedohání ten západ, ale hledá si to své místo, což mě přijde v nějakém ohledu určitě legitimní, protože si myslím, že vlastně i ten příběh o tom dohánění západu byl vlastně nějakým jako příběhem kolonialismu vynuceného. Ale nemyslím si, že způsob, jakým to dělají konzervativci, jako je Orbán nebo Kaczyński, je ten správný a že by levice právě třeba minimálně v tom postkomunistickém prostoru měla být schopna navázat na nějaké ty silné sociální výdobytky a i na nějaký typ spolupráce mezi těmi zeměmi a posilovat vlastně to, co máme s těmihle zeměmi společného, namísto toho, abychom vlastně vytvářeli tu politiku izolace, pardon. Ale to je zase další věc, jo? Ale bohužel si myslím, že téma fakt na to třeba v Česku opravdu nerezonuje. No. Ještě otázka, jaká je pozice levice v Česku a ve východním Německu? Je srovnatelná? Měli jste svoje kmenové voliče a voličky, které zažili komunismus nebo strávili většinu života v komunismu a teďka vymírají a hrozí, že tyto strany zmizí z parlamentu a zaspaly tyto strany tady ten trend, a aby se stihli ubránit nebo ho zvrátit? Já se obávám, že jo, trochu se zaspalo. Vidíme velmi intenzivně, že u voličů hlavně tedy jsou velmi staří ti voliči, kteří ještě vlastně chtějí zachraňovat vítězství levice, a pak jsou si někdy ty úplně mladí, ale je tam taková pauza v tom té střední generaci mezi 30, 40 a 50 letými, kde mnozí volili jako pravici. A teďka mezi těmi úplně mladými voliči jsou mnozí, kteří jsou právě zelení nebo FDP. Prostě není nikdo, kdo by volil leviči v té mladé generaci. A ty starší, ty poslední zastánci, kteří volili levici, ty opravdu nám odumírají a pak nám chybí masivní sociální základna. A teďka by šlo říci, že můžeme v univerzitních městech i ve východním Německu, v Halle například, tak tam ta levice ještě má dobré výsledky, nebo v těch středně velkých městech, ale i to vlastně, ani to nebude stačit, vlastně prostě museli bychom nejpozději teď začít vlastně vytvářet vlastní strategii pro východ, která bude působit proti úbytku elektorátu nebo stranické základny. Trochu se začalo, ale vlastně ty volební výsledky v Turínsku, ty úspěchy nebo úspěchy v Berlíně trochu klamaly s tím, že ten proces jako nebude probíhat, ale už i v Turínsku, kde má levice ministerského předsedu, tak už tady ty efekty toho mizení, toho elektorátu, ty tam zaznamenáváme. A obávám se, že opravdu budeme muset se obrátit proti, zvláště tedy tady v té střední vrstvě ty obyvatelstva, u těch střední věkové vrstvy, to jsou totiž ti, kteří vlastně zažili již už tu revoluci a jsou frustrovaní, ale zároveň to jsou ti, kteří volí velmi AFD, Alternativu pro Německo, ty jsou v Sasku a v Durinsku jsou nejsilnější stranickou silou, a to je ta největší výzva. A už jsem to říkala, že to potřebuje opravdu jakousi ideu do budoucna pro východ, aby nevzdal východ,
abychom mohli říkat, že ten východ nestratíme. A to mi připadá jako velmi důležitým posláním pro lidi, kteří tady ještě budou pár desítek let jako žít. A Boleno, a jak to se představuje v Česku s těmi voliči levicových stran? Já si myslím, že u nás je to vlastně složitější v nějakém smyslu, že tady opravdu to budování toho narrativu po roce 89 bylo silně vychýlené doprava. Vlastně ve snaze vymyslet ten systém co nejvíc antagonisticky k tomu, co bylo před tím rokem 89. To znamená, že vlastně neexistovala jakákoliv legitimita pro jakákoliv opatření z období před rokem 89, na které by se mělo navazovat a dokonce bylo záhodno navazovat, což té sociální oblasti například způsobilo opravdu velký rozklad. A zároveň v Česku pravděpodobně existují levicoví voliči, ale právě pro to, že česká politika jako celek prožívá velkou krizi. To není jenom krize levice, já jsem to zapomněla trochu říct, jako tradiční politické strany v Česku prožívají krizi. Kdybychom se podívali na ten rozklad těch politických stran bez těch koalic, tak Andrej Babiš opravdu je oparník vepředu a pak všechny ty tradiční strany jsou strašně daleko za ním. Jo, to, že teďka je ten dopad velmi na to levicovou část toho spektra, je jedna věc, ale my vlastně čelíme spíš tomu klasickému nárůstu něčemu, co se asi nazývá populismem. Já ten termín vlastně nemám moc ráda, už mi přijde vyprázněný, ale jako nástupu nějakých víceméně konzervativních autoritářů, kteří v tom postkomunistickém regionu vlastně nahrazují trošku ty levicové lídry, ačkoliv vůbec nejsou levicoví. Ale asi existuje i nějaký úbytek voličů. Samozřejmě největší problém je u těch mladých lidí, kteří regulárně opravdu v Česku nemají vůbec žádnou ochotu sami sebe spojovat s levicí. To je, bylo zajímavé i třeba u Pirátů, kde jejich voliči se mezi mladýma vůbec neidentifikovali levicově. Vůbec. Jo. Přitom ta strana jako ve své době měla nějaký jako třeba sociální program nebo progresivnější nádech, ale ta ochota jejich voličů vlastně spojovat sama sebe jakkoliv s levicí byla jako nulová. Jo. Což si myslím, že je taky strašně špatně a může se za to levice taky do jisté míry sama. Prostě není dost cool, nedokáže zvednout témata, která trápí ty mladé lidi, nedokáže je komunikovat způsobem, který by se k ním vůbec dostal. Myslím si, že se o ně taky ani vůbec nezajímala nikdy pořádně, protože moc jako spoléhala na ten svůj klasický elektorát a najednou je v situaci, kdy ten klasický elektorát buď odešel k Babišovi, nebo se o politiku přestal zajímat. A nikdo není, kdo by vlastně navázal jakkoliv, no. Já mám teď takovou ještě jednu otázku na závěr. Jak se představujete další vývoj levice po volbách? Tak možná začněme od... No, já nevím. To bude asi hodně záležet na tom výsledku. Ale já myslím, že jestli česká levice opravdu by se měla poučit z toho, co se teďka dělo v posledních letech, tak za prvé, mě vlastně začala hodně vadit ta jako umělá snaha dělit tu levici na tu liberální a konzervativní. Myslím si, že ta levice by se měla vykašlat na tenhle ten typ dělení, hlavně ve chvíli, kdy ta konzervativní levice vlastně ani není moc levicová v tom smyslu, že neuznává nějakou emancipaci a rovná práva všem, ale jako hierarchizuje ta lidská práva a mluví třeba v termínech, které používá krajní pravice, mluví třeba o zneužívání sociálních dávek, což je naprosto vymyšlený problém v Česku prakticky neexistující a traktuje vlastně ty národovecké pozice. To si myslím, že je vlastně něco, co ve výsledku té debatě jakkoliv je důležité mluvit o sociálních problematikách, tak si myslím, že není potřeba si nechat sociální problematiky ukrást konzervativním narrativem. Ale ani liberálním. Je potřeba znovu vrátit do hry, jak už jsme se o tom bavili, tu třetí stranu toho trojúhelníku. A vlastně minimálně třeba v tom českém prostředí mluvit o nějaké tradici a historii a kontinuitě toho demokratického socialismu. Mluvit o tom, že v prvé řadě by měly stát všechny ty základní
prostě věci, které se k levici vážou, ať je to rovnost, ať je to důstojnost, ať je to spravedlnost, ale ať je to i svoboda. A ať je to taky emancipace. Myslím si, že levice by měla být schopná nabídnout nějakou vizi, která minimálně bude myslet za hranice toho kapitalismu způsobem, který bude pochopitelný a bude udržitelný. A to všechno se zatím prostě neděje. Levice je reaktivní, zůstává zapečená ve svých vnitřních válkách, naskakuje na kulturní války vlastně konzervativců i liberálů a neumí se tam vybojovat nějakou svoji důstojnou pozici tím, že by nabídla ještě odlišné strategie, než navrhují liberálové, kteří jsou paternalizující, a konzervativci, kterým vlastně jde jenom o udržení toho statu quo a tohoto třídního rozdělení. Takže si myslím, že levice vlastně musí z tohohle zapečeného rámce vykročit. A nemyslím si, že v České republice momentálně to bude úplně jednoduchá práce, ale pokud se o to chce někdo pokusit, tak bych jakoby mu doporučila, aby začal zkoumat, jako co ty lidi reálně trápí v místech, která jsou opomíjená tím celkovým současným politickým spektrem, a aby se to jejich trápení snažil přetavit do nějaké spolupráce, která právě nenese ty paternalizující rysy, což se třeba povedlo té iniciativě Vyvlastní Deutsche Wohnen, kdy to byla opravdu trvalá door-to-door kampaň, která ale nebyla o tom, že přichází ti aktivisté a paternalizují, ale že jsou to ti aktivisté skrz které se vlastně ti lidi emancipují a pak už jsou schopni tu práci vykonávat sami. A mně to vlastně přijde jedna z cest, byť si myslím, že to je specifický problém a velmi těžce přenositelný do českého prostředí, ale minimálně ta strategie přenositelná je, byť třeba na jiném tématu. Jak vypadá tento vývoj, Ines, v Německu? Jak by to mohlo vypadat po volbách? Já musím s Apolenou souhlasit. Myslím si, že je zvláště špatné vést kulturní válku s konzervativci. Myslím si, že tam nelze vyhrát. A ani v německém volebním boji to bylo velmi silné. To jsem zapomněla zmínit, že tam byla velká kampaň červených ponožek, tak se to u nás nazývalo. Prostě ten mýtus toho komunismu nebo mýtus toho uklouznutí vlevo bylo tak silný, že konzervativní vlastně nestříleli proti levici jako už dlouho ne, přestože to nebylo tak velké riziko. A Olaf Scholz není žádný komunistou, ale bylo vidět, že v tom kulturním boji a na toho sázeli konzervativci. A nemyslím si, že levice může něco vyhrát, pokud jenom řekne, ale my jsme ti dobří a ne, to není pravda, my nejsme tak špatní socialisté, ale naopak opravdu je potřeba vypíchnout, pro co v pozitivním, za co bojujeme, jaká sociální práva hájíme, a ne když konzervativ řeknou, genderování je největší problém, tak se věnovat tomuto tématu a mluvit jenom o tom. Prostě levice nemá co jak vyhrát. Je potřeba spojit to nejlepší a nejlepším způsobem, všechna sociální práva propojit a dát je dopředu a ne bojovat mezi nimi. Ale myslím si, že to bude taky velmi těžké, protože levice je vlastně malá, stala se malou, zmenšila se. Máme tady ještě ten impuls toho vyvlastnění německého bydlení, ten impuls bude ještě působit i dál, to znárodňování, ty tendence tam budou, i ten pocit, že lze vyhrát, když se sleduje, jak říkala Apolena, jasný cíl, prostě ta kampaň ode dveří ke dveřím, a když ten zájem zjišťovat, co ty lidi chtějí, od nás odlevit, co prostě stejný princip musí být trvale nastolen a musí být zastáván trvale, a je potřeba ve strategických jádrových oblastech vytvořit takovou strategii, jak se tyto vize naplňují a jak se budou komunikovat. V příštích letech si myslím, že bude potřeba vydefinovat strategické oblasti a jako třeba to bude evropská otázka za 2 roky, to se opět bude klást evropská otázka, jestli jsme pro nebo proti Evropě, a bude muset být jasná strategie, jak se postavit k Evropě a k evropským tématům. Pak bude velmi těžké to za 2 roky se znovu jakoby zmobilizovat a
spíš hrozí, že hrozí, že bychom se zase ještě více rozdělili, a to se nesmí stát, takže to nebezpečí cítím jako velmi vysoké, ale vlastně je to ve smyslu všech. Zatáhnout za záchrannou brzdu a vytvořit společnou strategii a ne propadnout v šarvátky tam, kde to není nutné. Prostě nechytit se na tom, co chtějí, co nabízí konzervativci, ale naopak zapracovat na vlastních silných stránkách a navázat zde, a v průběhu příštích let určitě budou muset získávat hlasy zpátky od zelených a od sociálních demokratů, od lidí, protože jsou frustrovaní, protože uvidí, že vláda nebude pracovat dobře, ale na to se nelze spolehat. Zároveň musí nastartovat ten proces enormní, že zvláště tady na východě, ale i na západě v těch deindustrializovaných oblastech, že tam nastolíme vlastní novou sociální základnu svébytnou, nebudeme odkázáni na to, jak budeme muset, abychom nemuseli získávat hlasy sociální demokracie. Děkuji. Čas nám běží velmi rychle. Jsme vlastně už na závěru. Já děkuji velmi srdečně našim řečnicím za zajímavou diskuzi a všem, kteří dneska sledovali naši debatu online. Velké díky také našemu tlumočníkovi a napříště těším se při další zajímavé debatě. Děkuji.